tady u další historie o Elišce Přemyslovně. Narodila se 20. ledna 1292, později zemřela 28. září 1330, byla dcera českého a polského krále Václava II., Guty Habsburské, manželka Jana Lucemburského a česká královna jako poslední Přemyslovec na českém trůně. Václavovi II. Můžeme říci, jeho první manželka Guta porodila včetně princezny Elišky 10 dětí. Kromě budoucí královny z nich dětství přežili Václav III. Anna Přemyslovna, Markéta Přemyslovna a také ještě polorodá sestra Aneška. Tudíž se na ně můžeme pak podívat na sourozence. Boje o trůn. Přátelé, jako vždy se bojovalo o trůn. Eliška byla vychována ve svatorýřském klášteře, kde byla abatyš její teta Kunhuta Přemyslovna. Přičemž je možné, že se Eliška měla stát následující své tety u svaté klášteře. Takže čičemž však zabránili následující události. Její dětství nebylo šťastné, přišla o matku v 5 letech a byla svědkem otcova pomalého umírání. Když byl rok 1306 zavražděn Eliščin bratr Václav III., tudíž si můžete potom tady přečíst další události, co se s ní stalo. Já si myslím, že takhle stručně by nám to stačilo o této Elišce Přemyslovně a podíváme se na další pak sourozence, jaký měla. Takže si myslím, že tohle je pro dnešek dost. Myslím, že si můžete přečíst dál, o co se jedná. Myslím, že kratonká událost se může každému hodit o tomto vyprávění. Takže se mějte zatím ahoj a dejte odběr nebo like, budu za to rád.